koleje nebudou úplně sranda. Ježíš Maria, zase jde po mně ten pakůň. Já ho musím zabít, nebo mě tady bude děsit k smrti. Do palce u nohy to bolí nejvíc. Pojď sem. Vidíš, že jsi hodnej, ale já vím, že nejsi. Dobře, nechám tě bejt, ale jestli mě budeš děsit, tak tě zabiju stejně. Ty parchante. Pojď sem. Kde seš? Zdělá, že tady není. Pak vylítne. Já mám plno zase. Musím se přepnout do stavěcího módu. Nejdřív vyhodím blbosti. Ují. Nic. Já musím ještě tam do toho vchodu pro diamanty, pro redstone a pro všechno. Ach jo, hele, co to tu máme? Slyšel jsem Endermana. Takhle si to hezky sjedu. Doufám, že nespadnu. Ten Enderman mě začíná štvát. Tady jsem se kostkoval dolů. Tak, tady by měla být bedna. Nechte mě. Jo. No a teď si vemu teda tyhle věci. A tohle to vyměním. A kuře vyměním za lopatu. Tak, jdu zpátky. Mě tady nikdo překvapovat nebude. Ale tma. To ještě prozkoumám. Jo, to je slepý. Aspoň to tak na první pohled vypadalo. To ono to slepý není. Jo, ne. Naštěstí to vede sem. Ty měl bych se bát. A 30 levelů. Bojím se. Vypadá na spawner. Tady byl někde ten skeleton. Tamhle. Ty parchante, pojď sem. Ježiši Maria. Tak, já radši tady vykukovat nebudu. A zombíky tam taky nechám. Že mi tady někde chrochtají? Ne, nechám je tady. Můžu si to tady označit. A jdu na kole. Tak, tudy. Aha. Proč po mně hážou kosti?
Nějaká provokace nebo co? Světlo. Ah, konečně, co je tohle to tady za bordel? Opravit. Tak. Teď nevím, kterým směrem. Mám vydat. Ztratil jsem směr. Já o tímhle. Ale nejdřív tady musím vyřešit bednování. To znamená, jak to vypadá tady. Samozřejmě ztratil jsem trenky. Nemám ani brnění na sobě. Takže tohle sem všechno zaházím. Tohle to nechci vůbec, takže to hned zase seberu. Tohle chci. Potřebuju. Co nepotřebuju? Tohle. Jedno železo nepotřebuju. Kosti, šípy. Si můžu nechat radši. No a vemu si tohle, to nejde vzít všechno. Tak ještě vyhodím tady ty dvě lahve. Tak. Ne. No jasně. Tohle jsem chtěl udělat. Kde mám ten vozík? A proč sebou tam diamanty? A jedem. Postavit další kus kolejí, svíct se zpátky. To nebylo napájený nebo co? Nebo tam nic takového nebylo? Tak ještě bych mohl vyrobit, když už se takhle vezu pár těch napájených lamp. Chvíli mi bouchne krumpáč. To vůbec nevadí. Tak a já si připravím koleje, napájecí koleje, šutry, asi všechno. Nespadnu tam do vody, to je, když tak vyplavu, no. Radši budu připravený to nějak přerušit. Kam to jedu? Na dobrý, doufám. Jsem se skoro lek, že jedu zpátky. No, tak už mi docházel materiál. Hlína. Já tady jsou zrovna napájený, kam se to doprava. Ostrov. Tam ale na něm jsem určitě byl. Což by mi nevadilo, že bych tady jezdil dokola, akorát by to bylo trošku nudnější, no. Ale to vypadá, že jsem na něm nebyl. To je nějaký jiný. Každopádně se na něj podívám. A já jsem si nevzal pořádnou nálož šutrů.
se budu muset vrátit ještě na těžit něco. Musím kam, musím takhle a takhle. Čutrů to není moc. A ještě se začíná stmívat. Stavím, no, když už jsem v tom. Ještě tenhle jeden šuter se mi tady akorát hodí. Ale ještě mám stejně dvě hlíny. Mám takový dojem. Kde jsou ty hlíny? Tady. Ne, to není dobrý. Když sem pojedu. Mozaik, dej ho sem. To bude asi to zastavení složitý. A je. Umřel nebo co? Co to dělá? Ty pavouci dneska nic nevydržejí. O! Oh. Bez újmy na zdraví jsem to urobil. Takže já asi začnu... že si natěžím hlínu, protože tady žádný šutry, jak to koukám, moc nejsou. Takže bych to tamhle vevnitř, ale tohle jde rychlejš zase. Ono to bude lepší. No, tomuhle říkám rychlost. Se mi to líbí. Což je jenom 35, jo. Tak to musím teda víc. Tak, kolik mám teď? Už je lepší, asi jsem předtím nějaký balík přehlíd. Jsem se tady zakopal. No tady, když už jsem v tom, tak pořádně. Já se potřebuji dostat ven. Si to připravím, vlastně ne, nepřipravím. Protože si připravím tohle to. Doufám, že jedu správným směrem.
Neskoušejte mi ničit koleje. Tady taky, ať se nic neobjevuje radši. Nebo by to nemuselo dopadnout dobře. Sakra. Vozejky na pravdě boží. No, aspoň mám volné místo. Všechno se musí brát pozitivně. Tak, dojedu na tenhle ostrov. Projedu celou cestu odsaď až zpátky. Jestli nedostanu to ocenění, tak už to vážně rozmlátím. Mohu najít aspoň nějaký vosliště, když už nic jiného. No, kočky. Kočky jsou v tom, v džungli. Takže ty v životě vidět nebudou. Protože džungli nikdy nenajdu. Ale to už bych teoreticky tam dojel. No, už tady záhnu. Další várka. Zvuk vynechá. 30. level. Až dojedu domů, abych si mohl opravit krumpáč, ale to je blbost, to ne, to dělat nebudu. Abych totiž buď bych si mohl oenchantovat boty. Hele. To je koniště. A ne, skoro jako osliště, ale aspoň něco. Co to děje? No, co jsem to, jo, oenchantovat boty. Což by nebylo úplně špatný, ale stejně bych to moc nevyužil. A nebo zkusit oenchantovat další knížku. Asi oenchantuju knížku, i když tam zase riskuju, že se mi vyrobí něco, co už mám třikrát. Asi jo. Co to tamhle? Dole. Co to je? Nějaký barák? Co to je? To budu muset prozkoumat. Ale jak? Ale jak? Když se tam prokopal. Jestli to bude nějaká blbost. Ale to je nějaký vygenerovaný barák. To bude asi důl, nebo co by to mohlo být? Co se takhle generuje? Doly. Stronghold. To je blbost asi. Pravidelný. Co to sakra je? Jsem z toho blázen, ale chci to vidět. Až se tam dostanu, tak zjistím, že je to nějaká lamárna, kterou znám. Bych se moc divil, kdyby tam bylo něco, co neznám.
teď mě víc než koleje zajímá to, co tam je, sakra. Musím zjistit, jestli se budu umět nějak... Hihihi. Koně. Jestli se budu muset umět nějak potopit a vytvořit si tam dechací bubliny. Dřív to mám dojem nějak šlo, ale slepák. No, to známe. On zase za mnou spadnul ten nehodnej. Tak si to tady vemu aspoň. By to tady jen tak se ten zvuk. Co to znamená tohle? Já chci ven. Puste mě. Kůň je tam čapnutej. A teď mě nejvíc zajímá dýchání pod vodou. Když si tady vemu štěrkne hlínu. Jak se to nějak... Jak se to dělalo, když se... Takhle. A teď se do toho dala... Ono už to asi nejde. Když se tam vytvořil vzduch. No. Tak to mám asi smůlu! Naru! To je blbý! Přece tam nepolezu nějakým zdlouhavým, složitým způsobem. Asi budu muset. Bych se tady prokopal dolů. Když to odsaď nevidím. Musím se to nějak vyměřit. No, takhle ne. No, tak nejdřív musím dělat. Musím udělat kraftiárnu. V kraftiárně musím vyrobit bednu. Do bedny musím hodit všechny koleje. Všechno, co nechci, abych ztratil. Což je prakticky... Asi tak. Tohle. Tak, a jdu na to. Jo, nejdřív jsem si to chtěl vyměřit. Hujá. Skoro mi to vyšlo. Tak tamhle to vidím. Škoda, že to bude nějaká blbost. No zas tak daleko to není. A jak je to asi daleko? Takhle. Kde to je tamhle? Zvenku to vidět je, spod vody to vidět není. Vůbec není, podle reality. Přesně naopak. Že já to musím takhle nějak. Zaměřit. To znamená, že teďka jsem nad tím. Teďka jsem nad tím, takže tady to není ani moc daleko odsaď. Takže když tady začnu kopat, tak by to mělo vyjít tak. Lopatu jsem si nevzal. Neřvi. Tak. A jedu.
Sakra. Ještě musím o jednu blbě. Tak. Teď je to ono. Ale už zase nějaký zombík řve. Tak, tak, tak. A furt je to blbě. Ještě o jednu to musí být. Bouřka. Aby mi navodili atmosféru na to, co tam najdu. Blbý je, že za chvíli najdu vodu. Písek, no, to je ještě blbější. Vyplavat ven, ale pojď se nějak podívat. Kulový vidím. Tak takhle ne. Musím na to prostě takhle. To je kravál. Rozsvítím si. Stronghold? Nebo... Mám tam skočit? Já nemám meč? Já jsem si vzal meč, pane bože. No. Takže bez meče opravdu ne. Opravdu vůbec už nic nevidím. Takže já si vemu meč. A půjdu se tam podívat. Hlavně ty pravidelné okna jsou takový. Asi to tam někde bude. No. Zkoušíš na mě? Ježišmarja! Nechte mě! Já jsem byl úplně hodný, já tady vůbec nic. Dobře, dobře. Fuj, jsem se lehl, že je to Enderman. On to je kůň a odvírá na mě hubu. Se nevejdete. Mám takový dojem. Taky veselý zombík. Zomba. Tam už bych mohl nějak
slejzat, ne? To, co pak to tu máme? Tady je. Ježišmarja. Nezhasínej mi tady furt. No jo, bude to Stronghold. Co ty pravidelný okna, ale? Nice. Připravit se na skelču. Fakt někde chrochtaj. Maria, těch tady je. Aspoň, že to vyřešil trošku. Tak umři, ne? To je dost. Ty tady jsi takhle zalezlej. No ty ses tady vzal kde? Co pak tady máme? Oko. Teda perlu. Či bych si z vás tady povraždil? Mohl bych to zkusit. Au. To bolelo. Doplňte mi. Ukaž ten palec. Hau. To je opravdu zlej? Musím být chvíli obezřetnej. Zase zpátky. Dejte mi ty zkušenosti už. Tady dokola, ta voda tam přece nebyla, nebo co? No. No, ještě se tady porozhlídnu. Já se vlezu zpátky, no, to už známe. Tady jsem přišel, ale pořád jsem nenašel tam tu místnost s těma oknama. Zajímavý, že se to vygeneruje vždycky někam, kde je nějaká jeskyně. Ale to mě tady nebude rozčilovat. Chci vidět tu místnost s oknama a okamžitě.
Zase nemám boty. To přece někam musí vést. Tady to, že by někam vedlo, ne. No to prostě nikam nevede, to je. Musím se někam prokopat, jenže kam? Jsem se prokopal do nějaký špatný části. Nic. No, takže já nevím. Tady to vypadá, že to někam vede, jenže... Tady jsou půl schody, jo. Furt je tady divná zeď, tak můžu jít za tou divnou zdí. Něco tady chrochtá, jaký dobrý znamení. A tady divná zeď skončila. Určitě. Tak kde jste? Přešel. Že by tady, úplně na druhé straně. To bude někde nade mnou nebo pode mnou. Jau. To nebyl dobrý nápad. Sakra jste. Ha, pode mnou. Radši tam neohroženě nebudu skákat. Když mě tam nemá co zabít, bych si troufnul tvrdit. Co chrochtá, ale nic neběží, co zazdí. Tady budete, jo, pojďte sem. Jeden, ale hřve. Za 10. Hlavně nechci, aby mi bouchnul meč, to bych opravdu nerad.
Wow. Ty parchante, pojď sem. Myš. Já jsem tady nechtěl takhle blbnout. Jsem se chtěl podívat jenom na tu jednu jedinou místnost. Já se snad budu muset vrátit. Si dělají srandu. Já jsem asi neměl životnost. Ne, 30 levelů v háji. Kvůli takovýmu kreténovi. A to si dělají srandu, to si dělají srandu. Ještě jsem si prozřetelně, no to akorát jsem tam ztratil ten meč, který jsem nechtěl nechat zničit. Co teď? Vydat se tam pro něj? Asi nedopadne dvakrát dobře. Vůbec nevím, kde jsem. Jestli jdu správně. Určitě jo. To nevím, jestli bych našel vůbec to místo mýho zhebu. Zase tak daleko jsem nebyl, no tak nevím, no. Zkusit to můžu. Ale o mnoho radši. A musím to zkusit, no, získat zpátky ten diamantový meč. A o mnoho radši bych se jenom tak potopil. Přímo k té budově. Ještě by mě zajímalo, když je to teda druhý Stronghold, jestli tam má portál. A jestli jo. A já bych ho aktivoval a skočil do něj, jestli se objevím v tom samém endu jako... Asi jo, do Nedru taky vede jenom... Nebo jenom do Nedru vede každý. Portál. Mi to prozraďte, tady to vidím. Zkusím si vyzvednout ten meč a pak bych tady skočil rovnou dolů a potopil se a třeba aspoň zblízka bych uviděl, co to vlastně je. Bude to nějaká místnost z toho Strongholdu. Je tady nějaký strom, že bych si vyrobil aspoň meč. Samozřejmě není. Takže to budu se zvládnout ručně. Wow.
Kudy jsem tam do prčic šel? Asi tudy. Ne, tudy jsem tam nešel. Ne! Fuj. A ne, zomba. Tudy. Co to má být? Zde všude pozavírám a zase nebudu vědět. Vlastně, já se můžu jít zpátky, že jo? Kde to sakra bylo, kudy se tam šlo? Ježiši Mariano, už jsem zase tu, hej. Jsou dvoje dveře. Tudy jsem přišel. No, já jsem šel ještě sem dolů. No, teď už se ani nevyléčím. No, já už ho slyším. Tak zomba není špatný, ale kostlivec je nejhorší. Ještě věděl, kde jsem to chcíp. Támhle. Meč, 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 meč. Okej. Zpátky, zpátky. Ne, nechoďte za mnou, nikdo. Nikdo za mnou nechoďte. Cípni. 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 Tak už umři. No, sláva. Já se potřebuji najíst. Au. Už to vypadá líp. Uf. Už se pomalinku léčím, ty jo, do 6. level. Takový škody. Všechno jenom kvůli tomu, že cestou narazím na nějaký divný světla pod vodou. Tady nic není a furt odsaď lezou zombíci. Sezbíral jsem tady všechno. Pět loučí. To není moc. Takže. Ale nějaká cestička někam. To jsem nechtěl. Protože to mám na blbým tlačítku. Tak někam vede. Já chci ten meč prostě odníst. Ještě hloubš, abych ho už příště nenašel. Ne, takhle to prostě nepůjde. Takhle to neobjevím v životě. Musím jít zpátky nahoru, tam se potopit a utopit, ale aspoň se podívat.
To je dobrý teda. Ještě trefit zpátky. Tak. No, tady bych to ještě mohl projít. Ne? No, když to vidím. Tak nevím, jestli se mi chce. Já si nedám pokoj prostě. To je to ale rozsekaný. Tady skočí za krk. Ale tady by mohla být ale krabice s něčím, nějaká bedna. Jak to tak vypadá, tak tady bude kulový. Nebo ještě nahoře to mohlo být. Že nic. Ne, domů, nahoru, zpátky. Okamžitě. Nemám ani světlo. Furt tady něco šmajdá někde. Už jsem zase tady. Zpátky ho jdem nahoru. Nahoru, nahoru. Tady si projdu dveřma. Co to, to je? Zajímavý. Co je? Tudy jsem nešel. Nebo šel. Ale počkat, tady je něco zajímavého, nech mě bejt. Tady je zajímavý žebřík. A bedna. Oni neumějí po schodech, to je jediná výhoda. No, nic moc. Za to nestálo. Ne. Zpátky tak. Tady se hezky najím. Až potom ho zabiju. Hezky do šišky. Proč se tady objevujete v té vodě? Jste normální. No, tebe tam nechám radši rychle pryč. Nevím kudy, ale rychle pryč. Musím se nějak dostat nahoru. Bouchej si, mě to nezajímá, ti neodevřu. Po schodech. To je rozmlácený. To vybydlený úplně. Kudy jsem se sem dostal. Čekej, ne, potřebuji najít nějaký ty dveře tady jedny. Dveře. Teďka musím najít ty druhý, jsou tady. Tamhle louč. Znamená, že jsem tady byl. Jasně děsí ty, co tady chrochtají furt někde. A přitom nikde nejsou.
Tady je to nějaký takový schodovitý. Vede to do nikam. Si železo, když mi to tady furt dávají. Normálně bych vás rozsekal. Jedenáctý level. A to už zase není na utopení. Já se odsaď prostě nedostanu. Nikudy jsem se sem prokopal dolů. Přece nemůžu normálně najít nikdy kouhle cestu. Ještě je tady tma, no, jasně. Ježišmarja, jsem si myslel, že tady bude bezpečno. Vado. Je to možný tohleto? No, co teď? Jdem jednoduše. Zahodím všechny kraviny. Mechem porostlé kamenné cihly. Popraskané kamenné cihly. Vyházím samý hovadiny. Musím jich vyházet víc. Jedno zlato vyhodím. Truhlu bych se mohl posadit, když už nic jiného. Jsou další dvě místa. Dobrý. Tohle, ale pojď. Stálo ti to za to? Myslím, že ne. Ježíš, co to zase je? Dvanáctý level, ten už se mi zase zahodit nechce, jenom tak, že bych se potopil a utopil. Takže já to udělám tak, jak jsem říkal. Dodělám koleje a svezu se zpátky. No a tam udělám co? Kulový, protože nemám 30. level. No. O bože, o bože, o bože. Slyšel jsem tady střelit skeletona. No, už ani pokládat koleje neumím. Nemám připraveno nic. Jediný štěstí je, že když vybouchne Creeper u bedny. Nevím, na jakou stranu jsem to pokládal. Asi na tuhle. Takže nezničí ty věci, co tam jsou. To by bylo hodně zlý. Kamenné cihly.
se mi hodilo do baráku. Kolej, že nevím, co s ním má, ještě pojedu hodně daleko. No, hodně. Ještě někam dojedu, no. Tu vynechává, to mě rozčiluje. Když koukám víc pod sebe, tak to nevynechává. Respektive vynechává, ale stihne to tam doplnit. Vozejk mám. Takže si veselě doběhnu na začátek, respektive na konec. Co je tohle? Nedokonalost. Zase to tam vidím. Kdybych neměl 12. level, tak tady skočím do vody a poplavu, až se utopím, ale uvidím to. Stejně nakonec zjistím, že vím, co to je, takže to je určitě ta hlavní místnost ve Strongholdu. Teď si nemůžu za boha vzpomenout, jestli tam má okna, ale myslím, že jo, že to má mříže ze všech stran. Že to je určitě ono. Úplně zbytečně. Tady přišel o to. Volevely. Tak. Aspoň bych mohl dostat tady na konci ocenění, aby to za něco stálo. No, tak se rozjeď. No, tak. Protože tohle už je trošku dálka. Opouštím Koňov. Meč mám naprd. Krumpáč mi bouchne. To hrál znova. To bych musel něco změnit, aby to bylo zábavnější. Aby mě to víc bavilo. A to znova zase úplně stejný, to nevím, nevím, no. Škoda, že tam nedají víc oceněních. Neříkejte, že tohle není 1000 kostiček kolejí. Vyrábění těch věcí z diamantů, jednak to žere diamanty, což bych pochopil. A na opravení, že to žere diamanty, to bych ještě taky pochopil, ale že to i na opravení stojí levely, to už je horší. A ještě tolik, kdyby to stálo třeba jeden level, nebo
řekněme 5 plný opravení. Tak OK, ale tohleto... No, tak to jsem zvědavý, jestli tohle ocenění vůbec někdy získám. Tady ujezdím k smrti. Zase bych měl větší šanci. Proč jsem se tak zbrzdil divně? Fuj, jsem psal, že to nevědu. Co to má být? Kdybych hrál znova někde jinde, tak bych měl větší šanci, že najdu. Třeba džungli. A já si myslím, že to ani nevědu, jak tak koukám. Je to nějaký... divný. Ale jede to furt. To dobrý, ale nějak divně. No, už se blížím k domovu. Kdyby to někde mohlo počítat ujetý kostičky. Za chvíli už uvidím strom, který hlásí můj ostrov. No, ocenění nikde. To není možné. Tak pak je jedině možný, že... cestuj důlním vozíkem. Minimálně 1 kilometr od místa, kde jsi začal. Jeden kilometr od místa. Takže třeba X 1252 tam musí být. A je jedno, jestli ujedu těch 1000 kostiček, anebo bych tady jezdil sem tam, ale furt dál. A jel bych 5000 kostiček, tak by mi to nedalo. No? Začínám tomu věřit, že jo? Že to tak opravdu je, takže kdybych jel jenom rovně, tak bych to už dávno měl třeba. No a co teď? Když tady nemůžu si ani očarovat knížku. A vím, co udělám. Tak. No, rozbij se, tak. Co měl ještě jeden? Samozřejmě nemám. Tady nějaká tma, proč je tady tma? Hm? To je divný. No, protože minule, jak jsem tady stavěl, tak jsem asi zrušil tu pochodeň a všiml jsem si to až teď, jo.
To je takový divný. No, co jsem to chtěl? A tady je stejně taky nějaká tma. Mě to tady nějak stmavlo? Tma? Je venku tma, je vevnitř, všude je tma. Teď na mě fouká. No, sičák mě odpálil. Co jsem to chtěl? Jo, krumpáč jsem chtěl si vyrobit. Mám dost železa, mám. Klacky. Musím něco zahodit. Dveře. Musím to tady inovovat. Tak a teď, když to takhle zazdím tímhle zeleným, tak to bude vypadat ještě hůř. Vypadá to líp. A tady to bych mohl vyplnit tím popraskaným třeba. Bych neměl tak úplně dokonalý barák. No, že by to vypadalo nějak extra dobře, se říct nedá. Ty zelený jsou teda lepší, ale dobře, no. Ještě bych to měl dát i pochodně. Taky nevypadají zrovna třikrát nejlíp. Ale aspoň je vidět. Tady to mám nový. Tady to ještě nemám. Takže tam šoupnu zeleňáky. Aha, já už mám jenom jeden. No, zrovna se mi začaly líbit. Popraskaný. Tam dám tak. Mám taky jenom jeden, aha. Tak dobře. Zahladím, aby neřekli, no. Tak. Stejně se mi ta černá střecha nelíbí. Sklidím. Znova zasadím. Klidím. Takhle. Jsou ty dveře. Už je mám. Takže je vrátím sem, ale čekat. Možná. Jo, tak. Já jsem byl zasedlej moc v křesle, jak jsem koukal ze spoda, jak se mi tady připadalo, že je tady tma. No, teď už to vypadá normálně. No, takže příště udělám co? Příště budu stavět další koleje. Mám 12. level. Teď se nemůžu podívat do prčic. Co kdybych prostě... Je mi záková záhuba. Ostrost.
Ježiš, to chce moc, že jo, 20. 20. Blázni. To znamená jedinou věc, si tady nechám v oboje. Ale musí železnej. Zase. Tohle si taky tady nechám, tímhle ještě chvíli můžu střílet. Sem můžu šoupnout tohle. Jedno železo mi je totál na prd, to si jich vemu víc. Tohle to nepotřebuju. No. Budu potřebovat něco, musím si vyrobit pár ruditových tyčí. To bych musel něco. Takhle, takhle. Takhle. 34, to už je lepší. Ještě si tady vyrobím pochodně, ale těch si nevyrobím tolik. To by mi zase zbytečně překáželo. Tak pak vrátím ještě šutry. No a jsem připravený na další stavbu. Je, hele, tady mám ještě tyhle ty. Tři zelený, 16 popraskaných. No to zase příště, uvidím jak to. A pak ještě zevnitř, bych to měl nějak vylepšit. No, tohle už se vypálilo, jak si to ještě vemu.